Vítejte u dalšího videa, takže dnes to máme video s Plants vs. Zombies a dnes jdeme na další bojování se hnusnými zelenými zomboši a to na střeše. Vidíte tam zase ty vajíce, co jsme tam měli minule, dělám si na ně zálusk, ano, ty vajíce tam, no a vezmeme si to tohle, tady máme ten Kernel Pult, tak já ho vezmu, a ještě toto, ale chtěl by to něco lepšího. Místo čeho bych sem něco vyměnil. No, já si to tak nechám, protože nic už mě nenapadá, co bych měl tak vzít. Jedině tak tohle, nebo toto. Ne, vypadalo tady toto, je, že to střílí do třech stran. To je docela v pohodě, docela dobré, ale tak jako ne, neberu, beru to, počkej, další moment to bude svět. A ještě jednou, počkej, settings, vypadám restart level, restart. Tak, já jsem si totiž nevzal ty květináče. Květináče, toto, ještě si vezmu tohle a tohle. Co dál? Už nic, protože nemám místo. Tak, jdu na to. Tak, já si teď dám bonbon. Já vím, neměl bych sem žrát ve videích, ale já si to prostě dám ten bonbon, protože ty bonbony jsou velmi dobré. Už jsem dlouho neměl žádné bonbony. No už je. Co je vůl? Hodně těch sluníček máme. Až půjde nějaký další z další strany, tak dám dlouho očekávaný nedýchánek, jak bylo v páru parmenů. Ale ten, co střílí ty, no prostě tam, co tam střílíte, no přesně toto. To máslo a tu kukuřici, ty zrnka. Vidíte, máslo, bum mu na hlavu, nespomalil se, nemůže se hýbat. Zase máslo a prostě tak, dokola. Takže já budu čekat, až vždycky někdo dojde, abych se mohl... Tady další teda. Já budu dělat dvě řady, já udělám těchto jednu řadu a těchto jednu řadu, takže to bude vypadat dobře. A ještě k tomu to bude silné. Ten ho zastaví, ten do něho bude šít. A ten ho zase zastaví a zase do něho bude šít. Prostě to je tak dobrá taktika. Úplní taktika lizmě. Teda jsme. Jsme, tyjo. Ježiš, dneska se zase přeříkávám trochu. Trošku víc. Nevadí. Já bych si dal... Ještě jeden ten bonbon, jo, ale tak jako, teď nemůžu. Jedině, že až budem v menu, no, ale to teď nebudu řešit. Takže, budem potřebovat ještě, jo, přesně tohoto, ať mu rozbije kedluben. Ano, ten ho tady zastaví, doufám. Aha, já tam nemám toto, kůrňa. Pohni, ještě jeden. Bom. Střílej. Až. Butter, ne, máslo, haž na něho, máslo. Jo, přesně tak. Hažte všetci. Pojďme, to dáte. Jo, přesně tak. Společně to zvládneme, Jo, takže tam začneme dávat další květináče. Tam začneme dávat všelijaké kraviny, aby to prostě zastavilo. Vůbec. Dám další květináč. Dám tam další, tento, no nevím, jak se tomu tady říká, prostě kakaový bob možná, že jo? Měl by to teda být kakaový bob, takový malý, ale docela. Kakaové boby, nevím, jestli je kakaový bob toto, nebo tamto velké. A
Ale myslím, že toto, protože tady toto je prostě takové, jako takové prostě. Ukaž, podívejme se. Aha, to nejde vidět, co to je. Nevadí, nevadí, počkej, vlastně já se můžu podívat. Almanak? Ne, zombie nechci. Tady kace, tady toto. Walnut, takže toto je ten... Možná, že to ten... Ten prostě, no, nevadí, kašlu na to. Takže další vlna na nás jde. Což není dobré. Takže... Aha, žebříkář. No, na žebříky každu, protože oni... Oni s těmi žebříky stejně nic nezdolají. Když tam dal tohoto. Jo, přesně tak. A další žebřík. Sakryš, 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 sakryš. No to... Jo, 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 hoďte to na něho. Fire, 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 fire. Ne, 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 nežer to, nežer to. Jo, tak se to musí. Fuck you. Takže... Musím tam na další walnut. Jen střílejte. Tady budu muset dát totok, protože tady máme totok. Ten žebřík a ten tam nevypadá moc dobře. Tak to teda není dobré. Nevadí, nevadí, já to tam... Já to vymakám. Tak... ale oni ho nerozbijou normálně. Nechce se mu střílet, jak si má, no tak vybuchne ta bomba, no. Prachy jsme dostali aj. To si pak něco můžeme koupit. Máme další tento ořech. Jo, to je ořech vlastně, jo ty vole. Pardon, ale ty já zase nemohl vzpomenout, tyjo, co to je, tyjo. Prostě to ořech, no. Kakaový bob je to velké. Tyjo, tolik tohoto, tak to musíme využít. To se musíme dát všechno, co má možem. Takže tady máme ještě jeden ten oříšek. Tak, oříšku, pojď. Počkej, ale... Tak to, abych sem tam dal toto. Bum, oba dva! Fuck you! Takže ještě jeden ořech a jdu dávat další stěnu. Tam budu dávat už cokoliv, prostě, abych sem to vyplnil. Protože máme hodně těch sluníček, tak proč ne, že? Ne, tady dáme toto. Oh, fuck yeah, pěkně vyrazil, teda pěkně vyrazil, jasně, pěkně vyrazil. Pěkně zhebl. Pěkně se tam rozmáčkl úplně, počkej, dáme se toto, ale butter. Pěkně, hlava pryč. Tak, koule ven a... Pojďme, pojďme, hoši. Střílejte, střílejte, tak jo, dáme sem další, ne, nedáme, nedáme, nemáme, ne, nemáme, nedáme. Tady mám toto genom, pumpkin, a už mi zase docházejí tyto, takže já tady dám tohoto. Tak, co dál, co dál, co dál, nic dál, dva sifóny, no, ale já sem dám tohoto a máme to pěkně symetrické. Fuck yeah. Květiny. Tyto kukuřice, saláty hlávkové, nic tam nezebrali, to jsou volové. Já se jim musím vysmát normálně. Ne, asi nenormálně se jim vysměju. Dafuk. Dafuk, dafuk. No jo, no. Tak jo. Ale tady to pěkně tam dal ten žebřík, no ale jim to nepomůže už, protože asi chci ještě dát jeden. Tento, jak se tomu říká, pumpkin, jo, pumpkin. Yes, dám ho tam, ať je to symetrické jako prase a úplně paráda, mega super, hyper, kuper, úplně mega, super, ultra mega. Co to máme? To ani já nevím, co to je. Co pak to tady máme? To je nějaký... Kofolový nebo něco takového. Blended motion to make it up. Nějaká si houba nebo co? Kávový ten. Kávový. No prostě takový kávový ten. Kávový bob asi, že jo? Počkej, na co je dobrý? Blend.
Jít on na mašinu. Fuck you, to nechci, takže já si vezmu toto a tady toto má ten, počkej, tady toto velké, to je ten Talnut, aha, to není, tak co je kokosový bob? Nevadí, nebo já tomu prostě budu říkat. Oříšek a je to ořech. Takže tady toto, letaci tady nebudu, ne, nejsou. Takže tady dám ještě toto. Ještě mám jedno místečko, tak co tam dáme? Co jsem měl minule, tady toto. Ale já nechci toto, já chci něco jiného. Furt to samé. Tak teda... Vzhledem k tomu, že jsme měli hodně těch sluníček, což teď asi nebude mít, tak já tam dám teda tento... nevím, coffee bean. Takže rychle toto. A já si dám jeden bonbon, takže nebudu mluvit. To je těžké otevřít hubou. Tyjo. Jak to mám otevřít? No, oni už jdou a já tady nejsem. Tak jo, pačky teda, pačky. Já ti tady dám nějaké pošušňáníčko. Ještě by to chtělo, ale dvě, jo, přesně tak. A dáme první tyto, ať se mají chlapci jedni. A to musím otevřít launo. Počkejte, pardon. Dobrota. Je zatím slabé. Tak jo. Já teda tady dám tady zase tyto. Kurňa, už mi to tady padá ty bombony. To je hruza. Ber to všechno. Přece jen zadarmo nic nemáš. Tak jo, ale počkej. Tady prostě... padá. Chtělo by to už tu první wave, protože toto je docela slabé. Aha, může jich být, zase se tady nedíval, protože tady zase rozboluju další bonbon. Fuj, přece tady nebudu žrat papír. Fakt paráda, poloviční bonbon, kdo to kdy viděl. No, nevadí. Takže, já bych se mi už dával tady tyto, že jo. Tak jo, máme hodně zase sluníček. Takže začnu dávat pořádně tady tyto. A také tady, toto. A tady začnu dávat ořechy. Tak a... tady dám další toto, že jo. A ten nám poslední, tento. Takže všude padají hlavy. A mě to ani nevadí, protože je to dobře. Tak. A mě by zajímalo stejně, co to je totok. Tak jo, a to zkusím dát někam dopředu, schválně, co to je. Třeba sem to dám a dám sem, dám to. Why? Jak to? Co to je? No nechám to tam už, ten květináč. No ale 25 sluníček na nic, jako nevadí. Ale tam je psané, co si, že to na houby, že to asi dám na houbu a
nevím, co se stane, já jsem to totiž ještě tak moc neskoumal, že jo. Takové to už pokročilejší svíně takové. No už to žerou, už to žerou, už to zežrali. Aby někdo zežral květináč, tyjo, kdo to kdy viděl, tyjo. Já bych si sem květináč nikdy nezežral. Nejsem také prase. No, sice v challengech to tak nevypadá, ale nevadí. Okej, okay, ale já to tady dám. Nechcete se někdo nažrat? Tak ne, no. Nežer to, prosím tě. Ještě máme dvě wavy. To musí vydržet, chápeš? Na dvě wavy to nemusí jako vydržet, ale může, že jo? Dáme tam další teda... Pardon. Kamera se mi otočila 360 stupničku. Tak a já to tady začnu zase dávat. A já tady začnu dávat už všechno. Ne, tady toto tam nedám, protože tady tento ještě může dojít. Furt může ještě dojít. Dojít, dojít. Tady dám minu. Tak a začnu se proti těm zombím bránit ve velkém. Je dobré, že já to můžu držet takto prostě, že to nemusím držet furt takto. Že já si to prostě takto klikám v pohodě. Tady můžu dát tohoto. Tady můžu, no nemůžu, to tam nechci. Tady dám další tento květináč. A tady máme dalšího trotlíka. A minu tam dávat nebudu teda v tom případě. Ou, oh, pěkně se zase jako když žere. Nice job. Takže dám sem dalšího a dám sem minu. Tady by to taky chtělo, ale chci květináče. Další květináčky tady, abych sem mohl... A hele, počkej, tady já tady nám ořech. Oni ho nezežrali, protože já jsem ho tam ani nedal. Co to se mnou je? Ani tam nedám ořech to. Co to se mnou je prostě, tyjo, to mě zajímá, to. Nevadí. Ale tady toto je cigánská fejrovka normálně. My jsme cigánská fejrovka, protože oni jsou tak lehcí. Oni nás nezetřesou. My jsme cigánská fejrovka. Cigáni vždycky drží pod při sobě. Tak, dám sem. A ještě jeden potřebuju něco prostě. Lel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 
Takže začnete to po nich kýbat, abyste vyhráli. Takže tak, pěkně mu urvali hlavu s tím máslem normálně. Nikdy by jsem sice nevěřil, že máslem jde urvat hlava, ale nevadí. Tak já bych sem začal tady dávat prostě všechno, protože mám těch peněz jak našitých, jo, tak prostě sem začnu dávat úplně všechno, co můžu, protože ty peníze, já ty peníze prostě tady mám jako, chápete? Tak já si tam prostě dám všechno, chápete, abych sem prostě neměl tolik peněz, ale to já ty peníze nepotřebuju, tady tyto, ty sluníčka. Sluníčko, sluníčko. Nelozníkám ani maličko. Protože by ses nezabila. A to nikdo nechce. Všichni chcou, ať se zabiješ. Máme tam pana hnusáka tlustého. Tak, a vidíte, jak jsme cigánská ferovka celé řady skoro prostě. No, pěkně butter na něho. No a co dál? Jo, tak ty mi to žereš, jo. Já tě nežeru, kámo. Zgibni, motherfucker. Ty zgibni taky. Jest, tak se to musí udělat. Tady dám tohle. Aha, ještě přichází jedna wave. No tak ale my těho máme, tak nás určitě neporazí. To určitě ne.
Tak jo, počkej, já tady dám další teda minutá šlapnou. Tyjo, my jsme cigánská přesilka, tyjo, už je to cigánská přesilka. A urveme jim hlavu máslem. Máslo jim prostě urve hlavu. Jsem nikdy netušil, že jim urve máslo hlavu. Tyjo, neskač tam. Hej, ty hippíku jeden. Hej, hippík. Da fuk. To si děláš srandu, že jsem to prohrál? Tam nejsou ani žádné zábrany. To si děláš srandu. Nevadí, dodělám to příště. Ježiš celý, ne, prostě, já to dodělám v offscreenu tuto misi, protože už jsme tam měli poslední wave. Ježiši, to byl o... nevadí. No tak prostě, tak. Takže pokud se vám můj další part na hru Plant vs. Zombie líbil, nezapomeňte kliknout na tlačítko like neboli palec nahoru a také na tlačítko subscribe neboli odběr, abyste viděli moje další videa z her, vlogy, challenge a tak dále. Takže mějte se super a zatím čau.